ocenění regionální potravina Libereckého kraje roku 2021 v kategorii alkoholické a nealkoholické nápoje získal výrobek Luž desítka od společnosti Pivovar Cvikov. Výroba piva Fjord Cvikov byla znovu zahájena v listopadu roku 2014 po téměř 50 leté odstávce výroby. A pivovar jsme rekonstruovali do původního rozsahu tak, jak byl téměř před 50 lety uzavřen. Záměrem našeho projektu bylo vrácení se k původní technologii výroby piva, to znamená, vyrábíme pouze spodně kvašené pivo. Ocenění regionální potravina získalo naše pivo desítka, Luž, a jedná se teda o pivo nefiltrované, desetistupňové, které dodáváme teda jak v sudech, tak v lahvích. Pro výrobu našich piv používáme slad z oblasti Hané a je pivo je chmeleno žateckým chmelem, žateckým plovaným červenákem. Pivo je rozstání určitě v naší restauraci, v areálu pivovaru a na našich webových stránkách je samozřejmě možno najít seznam míst, kde se pivo čepuje a kde je možno i pivo dostat.